Hezký den, vážení přátelé. Srovnejte si vědomí vlastní hodnoty a přeneste svůj život od prostřednosti k mistrovství. Máte vědomí své hodnoty založeno na tom, zda uspíváte či nikoliv? Pokud ano, pak je velmi pravděpodobné, že je vaše nálada nestabilní a jste daleko tomu, co můžeme nazvat trvalé a skutečné štěstí. Budete zažívat stavy hluboké deprese či nezastavitelné euforie. A to zrovna podle toho, zda máte pocit, že úspěch zažíváte, či naopak nezažíváte. Odhalte i vy skutečné zřídlo vaší osobní hodnoty a získejte tím do svého života více klidu, štěstí, ale i úspěchu. Klikněte níže na odkaz pod tímto videem a přečtěte si celý článek. Uvidíme se na druhé straně. Přeji vám hezký den.